a plavej. Tomu říkáš plavání, jo? Nech ho utopit, prosím tě. No, pod vodou, to já jsem uměl taky dlouho. Dlouho jsem uměl takhle pod vodou plavat, no. Nad vodu ne, ale ne. No, tak les. Les až na kraj. Co ječíš? Ať tam nepropadne. Ukáž se. Žiješ? Nejsi utopenej? Co jsi říkal? Řekni slovo. Jo. No jo, rukávkovej. Kam jdeš? Ukažte mi, jak lezete do studenýho, pojďte! Pojď! Tak tam pojď strčí babiku. Prej tam leze. Co je? Ty jsi spadnul, čověče? Dobrý. Babiko, a teď už tam musíš. Proč? Tak si říkám. Ale babika první. Ne, Ježík první. Ne, Ježík první. A ty potom to půjde. Co? Ano, půjdeš, jo? No. Jo, hrdinové. Skoč, ne? Hrdina! Ukaž hrdinu, jak tam skočí. Tak babiko, plav zatím. No neplavej. Co je? Podívej, jako rybička, vej. Jo, pojď tady, jdeme okolo, jdeme zkontrolovat. On ti ukazoval, jak máš plavat. Jo, ukaž jí to, jak se má plavat. Tak tam skoč a ukáž jí to ve vodě. On ti to ukáže ve vodě teď. No tak ukáž. Tak buď hrdina, hop.